strašně se nám tady líbí. Byli jsme nadšení tím, jak Federico nám pomáhá i v současné době, kdy už jsme tady 2 roky, když máme nějaký problém a naši sousedi třeba nejsou zrovna k dispozici, tak Federico ho pomůže vyřešit. A jinak sem jezdíme strašně rádi, snažíme se tady být co nejvíc, protože je tady nádherná příroda a strašně milí lidé. Manžel to tady vzal za své. Povídej. To je. Sousedi jsou velice fajn, protože s čím potřebujeme pomoc, jak přivést dříví, tak přivést nějaký stavební materiál, vždy nám pomůžou, i když je nějaký problém, co se týče domu, vždy jsou k dispozici. Je to tady velmi krásné prostředí, milujeme to tady a doufám, že tady zůstaneme jednou bydlet na pořád, protože je to tu velmi příjemné prostředí pro bydlení. Danke, grazie.